Já jsem se chtěla zeptat, jestli ze své praxe vy nebo pan náměstek ministra školství, jestli je příklad toho, že spolupracují ředitelé škol nebo kantoři určité školy s určitou speciální poradnou, že jsou třeba mezi sebou nějakým způsobem dohodnuti, já ti tam někoho pošlu, ty ho, řeknu to teda hodně laicky, ty ho přezkoumej a pošli mi ho zpátky ke mně do školy. Já toto nemůžu ze své vlastní praxe potvrdit, protože takové podněty jako nemáme, ale vím to samozřejmě, že obdobné jako praktiky jsou, ale nikoliv jako z té praxe, jak jsem tady mohla uvést úplně konkrétní příklady, tak já je v tuto chvíli nemám jakožto v formě podnětů. Ale je problém, a ten upozorňuju i v tom, i těch vyjádřeních k tomu Evropskému soudu, tomu té kanceláři výboru ministrů, že pořád nejsou personálně oddělená poradenská zařízení a speciální školy. Je to součást toho plánu a není to ještě realizováno. Ano. Děkuju. Jenom k tomu poznámku. Víte, samozřejmě, že v tom dobrém každá základní škola i každá střední škola spolupracuje se školským poradenským zařízením už proto, že školní poradenské pracoviště, to znamená výchovný poradce, metodik prevence a tak dále, jsou bezprostředně metodicky spojeni se školským poradenským zařízením. Tohle je nutné a tohle u nás funguje velmi dobře. Samozřejmě jde o jedinou věc, abychom dosáhli toho, že spolupráce školského poradenského zařízení a školského poradenského pracoviště je vedena v nejlepším zájmu dítěte. Jinak bych se rád vyjádřil i k několika věcím, o kterých mluvila paní doktorka Šabatová. Víte, pokud ředitelé škol přijímají žáky, teď mluvím o základních školách, pouze nejlepší, tak to je určitý důkaz toho, do jaké míry je naše společnost zaměřena na výkon a do jaké míry je málo zaměřena na to, aby vnímala osobnost člověka. A to je někdy to, o čem mluvím, že je potřeba pracovat s lidmi, pracovat s učiteli, ale pracovat i s veřejností, aby si uvědomila hodnotu člověka. Jestli nám někdy praktické školy, ředitelé praktických škol přijímají žáky, kteří nemají doporučení ze školského poradenského pracoviště, pak je to samozřejmě špatně. Ale na druhou stranu musím říct, že kolikrát je ze strany některých rodičů vyvíjen na tyto ředitele veliký tlak, protože už tam mají třeba starší děti, jsou se školou spokojeni a chtějí tam jít. Ale samozřejmě tohle není omluva, to je jenom doplnění. Jenomže právě toto slyším docela hodně často, že právě se řekne, rodič na nás vyvíjí tlak, protože už je tam jedno jeho dítě, takže tam budou chodit i další sourozenci a já si myslím, že to je právě ten kámen toho úrazu. Takže já poprosím přítomné, máte-li dotaz? Jo, to je až v pořádku. Takže poprosím... Jo, takže tady pan Miko byl první. Já bych poprosila, abyste se představili a jakou organizaci zastupujete. Děkuji. Dobrý den, mé jméno je Michal Miko, jsem z občanského sdružení zapsaného spolku Slovo 21, omlouvám se, a měl bych dotaz na pana náměstka a týká se to standardizace zápisů do prvních tříd, pokud dochází k těmto věcem u zápisů, jestli ministerstvo uvažuje o jejich standardizaci, protože to, jak je to teď, je nepřípustné. V některých lokalitách se vyskytuje to, o čem bude referovat Magdalena Karvajová ve svém příspěvku. A pak, jestli ministerstvo školství uvažuje o uvedení předmětu inkluzivního vzdělávání na univerzitách, na pedagogických fakultách. Protože to by měl být krok. Ty učitelé jsou, nebo budoucí pedagogové jsou vzděláváni k tomu, aby vzdělávali lidi, ale inkluzivní approach na těch univerzitách není a většinou ty studenti jsou připravováni v nějakém mortýriu předmětu, které jako nesouvisí s tím, co potom dělají v praxi. A proč vlastně praktické školy vůbec mají právo dělat zápisy do prvních tříd? Děkujeme. Děkuji za odpovědi.
Tak, děkuji za otázky. Standardizace zápisu do prvních tříd. Ministerstvo školství vydalo metodický pokyn pro zápisy do prvních tříd. V tuhle chvíli neuvažujeme o standardizaci do zápisu. Co se týká předmětu inkluzivní vzdělávání na pedagogických fakultách, tak bych chtěl říct, že na některých fakultách je samostatný předmět, třeba na pedagogické fakultě Masarykovy univerzity v Brně. Na ostatních fakultách, protože jsme v kontaktu s děkany pedagogických fakult, je to předmět, který je integrovaný do celé řady dalších předmětů. Ale mohu vám říci, že o této problematice s děkany jednáme, že se pravidelně scházíme a mluvíme nejenom třeba o inkluzivním vzdělávání, ale to, co chybí ve vzdělávání na pedagogických fakultách, je vůbec třeba vedení třídního týmu, koučování, ano, třídnictví a tak dále, což považuji za velmi důležité, i protože to souvisí s inkluzí. Protože jestliže učitel umí pracovat s týmem třídním, jestliže zná týmové role, umí týmové role podpořit, potom podporuje i jednotlivé